Dobrý den dámy a pánové, vítám vás na dnešním livestreamu, na dnešním živém podcastu na Standa Show a máme tady nové studio a já jsem moc rád, že v novém studiu tak můžu přivítat našeho dnešního exkluzivního superhosta, Exkluziv. <laughs> Lubošek jak Veselého, vítám Dobrý vás. Dobrý večer, máte krásné studio. Děkuju. Opravdu to, myslím upřímně, máte hezký, Jo, já jsem si vás pozval právě kvůli tomu, abyste mi pochválil to studio. No udělal jste tak. to dobře, připravil jste popelník, není tomu co vyčíst. <laughs> Dokonce jsem kvůli vám koupil i kávovar, ale k saver si teda kávičku nedá dneska, což mě mrzí. Tak možná využije někdo z příští hostů. Pojďme si pustit jedno video, na které by mě zajímal váš názor. A uslyším zvuk? Uslyšíte zvuk, tady ho máme. Já se budu ucházet o hlasy všech voličů napříč republikou a až ty volby nějak dopadnou, tak se budu snažit, aby jsme co největší část toho našeho volebního programu prosadili. Mm -hmm. Na závěr mám pro vás jednu dobrou zprávu, pane Klausy. Až budou volby, tak máte jistý jeden hlas. O, děkuji vám. Mějte se hezky a Já tě... jsem rád, že jste přišel děkuji. na stranu. Děkuji. je výborný. Je to výborný? Jo. jo? No. Co je na tom výborného? No, bavilo mě to, byl to forek na závěr, že má jistý jeden hlas. A čí je ten hlas? No to nevím, taky. Tak, je, <laughs> já tak jsem říkal, tím, když že má, jste nejméně, to říkal? Řekl, Zaznělo to, já nebyl brát tady za slovo. Mě, oni, mě to kolegové, po té, co jsme to dotočili, říkali, pojďme toto odstřihnout. Je to blbej for. Ty si tam děláš z toho srandu, může to někdo chápat, že to je tvůj hlas. Já jsem říkal, já nic stříhat nebudu. Prostě, ton... prostě A hlavně, i kdyby tak co? Takže to nebylo um, vyznání uh, Václavovi Klauzovi, že vy budete volit koloru. <laughs> vyznání. Prosím vás, uh, volby jsou tak daleko. A já jsem to už v nějakém videu někde říkal. Já u uh, voleb vždycky si poctivě přeč, přečtu všechny volební programy všech stran. A nedávno jsem o tom někde promluvil uh, s kolegy v této zemi. A možná na celé planetě. Všichni volí emocema. Jestli si myslíte, že někdo volí racionálně, tak je to hluboký omyl. V této zemi racionálně volí jenom jeden jediný člověk, a to jsem já. A co se odhraje do té doby, nevím. Toto byl forek možná nepovedený. Já a, jsem... a čem to mi ale vysvětlete, protože já si myslím, že 99% lidí, kteří to viděli, tak to pochopili tak, že jste voli čtyři trikolory. Tak volič, volič trikolory určitě nejsem, protože ještě se nikde trikolora myslím. Budoucí volič. <laughs> a budoucí <laughs> volič. budoucí uh, volič. Já mám celkem v těchto věcech pevný uh, názor a celkem jasno, uh, jestli jsem v této chvíli volič trikolory, nebo se mi úplně irrelevantní, protože nejsem teď volič nikoho. Ptejte se mě před volbama, to možná řeknu, já bych se za to vůbec nestyděl ale vůbec nevím, koho budu volit. A to, že to takhle někde řeknete, tak děláte rozhovor s někým. Bavíte se a kolikrát plácnete něco, co vás posléze mrzí. A těch výroků, které mě mrzí. A když jsem si říkal, že toto nebylo dobrý, tak, tak mám už celou sbírku, ale tento mezi ně nepatří. Václav Klaus mladší, tak myslíte, že to taky nepochopil tak, že ho budete volit? <tějí> ne, ne, to pochopil, jak chtěl, tak přišel jako a To by host. vás mohlo zajímat, protože vy jste se rozhodl kandidovat do Rady České televize, ano. kterou my, m, volí poslanci. No. Václav Klaus je poslanec, no. takže pokud to pochopil tak, že ho budete volit, tak no. jste tím mohl získat jeho přízeň. Tak pokud to pochopil tak, tak se možná získal jeho přízeň, Na to říkám, no a co. Tak uh, myslím, já vás nemusím poučovat, pane Standole, vy to dobře víte těch poslanců v poslanecké sněmovně víc než Václav Klaus. To víte? A jeden nějaký hlas Václava Klause v jakékoliv volbě je zcela zbytečný. Tak snad myslím, že je z toho patrné, že nějaká podpora Václava Klauze byť mě potěšila, protože on to napsal na Facebook. A poslední dobou se mi málo kdy stává, že někdo vyjádří nějakou podporu veřejně. Hmm. Ale SMS k soukromých a zpráv mám plný telefon. Tak to mě potěšilo. Není to nic zavazujícího. A proč ne? Prostě. Na tohle to nemám analýzu, teda, ale předpokládám, že by šla udělat. Ale um, když jsem oznámil, že vás budu mít na streamu dneska, tak lidé psali, že mají dojem, že vlastně TV, tak uh, bývají častěji hosté, řekněme, nějakého nějaké jednoho názorového směru. Mm -hmm. um, Můžeme se nějak pojmenovat, nebo můžu vám ho poslat, Ale asi víte, co tím myslím. myslím. Určitě jste zaznamenal tady z té reakce. Tak mě právě zajímá, jestli je to jako náhoda, nebo proč to lidem takhle připadá. Nebo je, je, to fakt, jako, že určité hosty tak tam máte častěji než jiné? Splatí stále, že se může kouřit tady, nebo ano. to během vysílání se nesmí. Můžete si klidně zapálit. Abych to nebyl vykázán. Uh, my tu analýzu máme. Mm -hmm. Přením, menším, takovou jednoduchou, protože Máme jakousi povinnou registraci u Rady pro rozhlasové televizní vysílání, která na nás pravda k ničemu nezavazuje, ale máme e, přesnou analýzu toho, z jaké strany tam byly hosté. Doporučuji vám, abyste se nemusel spoléhat na to, co já vám pošlu tak ono to je za chvilku. Si projdete ty videa, budete si dělat čárky a zjistíte, že to přesně kopíruje eh, rozložení sil v poslanecké sněmovně uh -huh. skoro na, eh, na, procento. Mimochodem, dneska, dneska středa, středa, dneska je středa, tak je, dnes dopoledne tam byl n, představitel TOP 09 a STAN, pak jsem běžel vysílat do rádia a odpoledne tam byl předseda pražské ODS pan Portlík. To je schoda náhod. Jo. Zrovna se to sešlo na dnešek. Ale když říkáte, že tam někteří hosté dostávají víc prostoru, tak mi řekněte, které já vám, kteří já vám to rád vysvětlím. Měl jste někdy jako hosta Víkstv Miloše Zemana? Ne. A zval jste ho? Zval... A do XTV nepřijde? Bohužel zvali jsme ho asi dvakrát, nebo třikrát snad už. A um, to takový jako, mě to docela mrzí, protože jsem chtěl, aby tahle internetová televize... byl jako docela... moc nechodí, nebo vybírá se, vybírá se do jakých médií půjde. Já jsem zval prezidenta republiky i do mého živého streamu, na Xaver Live, na, na, YouTube, jako máte vy. To byste zbařil YouTube, kdyby přišel. No, Miloš Zeman. ale mm, odmítli to. Takže naposled jsem to zkoušel minulý týden v pondělí. Mm -hmm. A mm, prostě chtěl bych, jako nebyl, nebyl, tam Miloš Zeman, ale stál bych o to, to vám říkám zcela otevřeně. Je Ať nějaký, si myslíte cokoliv. Je nějaký politik, kterého byste si nepozval vyloženě? Ne. ne. Uh, jsou asi dva nebo tři, o kterých vím, že se se mnou nebaví. Kto to <laughs> Z je. nějakého, nebudu to říkat. Z nějakého důvodu je to jedna dáma. A, a z jakých jsou stran? A to jedno. Já nebudu nikomu tady vystavovat účet, to by bylo nefér. Ale jejich minimum a ze show businessu vím asi o čtyřech nebo pěti lidech, kteří odmítli. Možná by bylo více, ale nevím, to, co vím. Takže vlastně Zveme všechny, když se na ty videa podíváte, uděláte si ty čárky, jak jsem vám říkal, jak pochopíte, že tam mají otevřené dveře úplně všichni. Jedna z věcí, která se v souvislosti s váma začala řešit, mm -hmm. tak já bych to tady s dovolením ukázal, pokud to půjde. Tady máme článek na serveru Forum 24, který vlastně v titulku píše: Hrad má smlouvu s XTV na skrytou reklamu, co ne 24 000 za rozhovor. Server euro, tak vlastně napsal doslova uh, hrad platí 24 tisíc za rozhovor, což proběhlo vlastně médiama. I když jsem se připravoval na ten, ten live stream, tak jsem opět jako viděl reakci lidí, kteří na to dnes reagovali. Takže vy si necháváte platit uh, za rozhovory od některých hostů? Kolik by stál rozhovor se mnou? Je, to by bylo drahý. Ale já odpovím, to je vážná věc. Já na ně odpovím rád. Ale musím říct, že jsem po té, co jsem viděl váš stream s cibulkou, tak jsem si říkal, že vás musím někdy pozvat, protože některé věci mě to zaujalo a já jsem si na základě vašeho streamu, pane kolego, pořídil siderické kivadelko a dokonce manuál, který existuje asi v šesti verzích a všude je psáno něco jiného, ale už s tím umím. Musíte ale, jít tak, podle té knížky, co doporučil pan Cibulka. No tu jsem neměl, já jsem si stále si ten manuál, teď k té vě věci. Tože uh, to, že tento článek píše Forum 24, mě nepřekvapuje, protože Forum 24 prokazatelně lže v mnoha věcech. A to dlouhou dobu. A, a v čem je to lež tedy? Hrad má smlouvu s XTV na skrytou reklamu, cena je 24 tisíc za rozhovor. No, víte, co je pojem skrytá reklama? Mm. No, a vy ukažte mi na XTV tu skrytou reklamu, ty ještě máte připravený. Jak definujete skrytou reklamu? Ne, ne. já vám říkáte, že. Skrytá je pln... reklama je v okamžiku, kdy se udělá rozhovor, který je zaplacený a není označený, že je zaplacený. Tomu říkáte, skrytá reklama. To jsem předpokládal, že jsme na v té Skrytá reklama je, podle mého soudu, když skrytě pod Prahově na obraze nebo na zvuku prezentujete nějakou značku, firmu, anebo i politický názor. Tomu bych možná skrytá reklama. Tak za prvé, já to vezmu po pořádku. XTV má smlouvu s nikoli s Hradem, s Pražským Hradem, to je velmi zavádějící, ale se zprávou Pražského hradu. Potřeba říct. To není prezidentská kancelář ani kancelář prezidenta republiky. Je nějaká organizace, která se ztratila tu budovu. Mm -hmm. Souhlasíte? Na druhou stranu je to státní organizace, takže jsou to veřejné peníze. No, určitě ano, ale. Ale jenom, jenom říkám, abychom okay, mluvili. Se? XTV má smlouvu na výrobu videí. XTV, poté, co já jsem to opustil, tak se s ní stala a je, a zaplať pámu, protože to těm kolegům jde, musím docela říct, klasická produkční firma, u které si i vy, pane Stando, můžete objednat video. Mhm. Dáte zadání, že chcete natočit znělku, abyste měl stejně hezkou, jako mám já třeba. Oni se s vámi domluví na ceně, tu znělku pro vás natočí, takhle vám ji dají na flešce, ten hotový výrobek včetně autorských práv, a vy si s ním děláte, co chcete. Mm -hmm. Máte vy a, vliv já to na to, pardon, jenom by mě tady v tomto zajímalo, jestli vy máte vliv na to, který ty zakázky se berou a který ne. Ne, já jsem se o tom dozvěděl v okamžiku, kdy mě volali novináři, protože už do těch ekonomických zejména věcí a do těch smluv kolegům už, už strašně dlouho nemluvím. A, a jsem za to rád, protože mám už tolik těch věcí, co dělám, Dělám svůj streamy, dělám český rozhlas, točím rozhovory uh, v XTV a snažím se ještě pečovat o ten program, o tu tvář. Mm -hmm. Což taky někdy znamená, že prosedíte hodiny s webmástrem. No, Říkám, je to moc tmavý celý. Teď řeším aktuálně. A tak jsme to zesvětlili a zase to bylo moc světlý. To, to je jedno, jo, to není důležité. Důležité je, já to dořeknu. Takže zpráva Pražského hradu si zadala uh, zakázku mimochodem uh, Šlo o výběrové řízení, poptávkové řízení, jak se jmenuje, já Já jsem si ty věci nechal vysvětlit od kolegů, až se toto rozběhlo. Jediné, co jsem jim vyčetl, jediné, co jsem jim vyčetl v tomto, že nabídli zprávě Pražského hradu výrobu toho videa za 19 tisíc korun, protože tady je uvedená cena z DPH. Mm -hmm. A DPH, jak vy určitě víte, jsou peníze státu. Souhlasíte? – Používáte rád tu otázku, jestli souhlasí někdo. – No, ne, protože… – Ano, se díváte, souhlasím neuvěří, s tím, že DPH si... jsou peníze státu, a. to s tím se blbě nesouhlasím. – Takže, 19 tisíc, to je jedna věc, a já jsem jim řekl, že dělají chybu, že to udělali tak levně. Bylo asi jim od prvního, chvíli, od prvního okamžiku jasné, je to tak správně, že se ta smlouva objevila nezačerněná tak, jak je popravdě, v registru smluv, zejména když vyhráli výběrové řízení. Ta videa, já jsem viděl jedno, protože jsem si to nechal ukázat, jsou o té budově Pražského hradu, o mm -hmm. tom, kde byla Masajkova pracovna, kde seděl Husák a kde seděl ten, kde seděl To znamená, že tam nejsou videa která, nebo rozhovory, které budou umístěné na XTV doméně? Myslíte vážně tu otázku? No. Ne, určitě ne. Já bych to tam nikdy nepustil, protože si to neumím představit, jak by to na té XTV vypadalo. Já se snažím udržet tomu tvář. Jedna z podobných zakázek, kterou jste měli, tak bylo uh, po, pro Prahu 10. Jste natáčeli taky videa, možná jste to zaregistroval. Víte o tom, víte o co jde? Teď už o tom vím, no. Jo. A a taky jsem se na ně díval, na ty, te, Teď ukazovali mi to předevčírem v archivu, to spousta videí, no. Uh, ale jedno... já jsem vůbec nad tím nějak ne. Já jsem na ty videa jako koukal, jedno z těch videí, tak je uh, tady tohle video umístěné na Facebooku Prahy 10, což tedy je rozhovor. Co mě teda na tom zaujalo, tak to je ale to, že přestože je to tady placená zakázka, tak je tam vlastně jako znělka XTV. Jo, takže když jste říkal, když jste se mě ptal, před chvíli, nebo já jsem se vás ptal před chvílí, a Vy jste říkal, že je to absurdní otázka, tak tady vlastně máme video, které um, natočila vaše produkční společnost se znělkou XTV. No to je rozhovor, ne? Nebo to, je, ano, to je video natočený pro, pro Ano. Nechom. Je to tady i logo. A nejenom vlastně... No to je na XTV takhle, nebo to je ukradený video? Tohle to je na Facebooku Prahy 10. Tak co má Facebook na Prahy 10? Prahy 10, se ptejte Prahy 10, to fakt nevím. A když půjdeme dál, tak tady je vlastně video opět se stejnou moderátorkou, které podle všech informací tak bylo součástí také té zakázky pro Prahu 10. A to je umístěné na XTV s celou znělkou, bez vlastně informace toho, že se jedná o zaplacené video. Dnešním hostem pořadu Praha je vedoucí odboru životního prostředí, dopravy a územního rozvoje Prahy 10, pan Martin Pecánek. Dobrý den. Dobrý den. Nevím, já se k tomu nemůžu vyjádřit, protože toto nešlo kolem mimo, mimo mě a jestli to je zaplacený videon pozvaný host, já bych spíš si myslel, že jsme v rámci nějaké spolupráce pozvali i hosta do pořadu, ale není to určitě zaplacený video, to nevím. Mm -hmm. Kdybyste mi řekl, že se na to mám zeptat, tak bych se to zeptal. Okay. Je to v pořádku? Pokud to bude zaplacené video, pokud tohle bude neví... součástí té zakázky pro Prahu 10, no, tak, tak to co? video z XTV stáhnete? Ne, nebo proč bych jakýkoliv video. No, protože je to neoznačená reklama. A co je reklama? Praha 10 si u vás zaplatila reklamu, Já mám propagaci díze... Prahy 10, ne, vy... vy jste natočili video, reklamní video, je to rozhovor, ale vlastně reklamní video. A vám to video. přijde reklamní video? No tak, pokud za mnou přijde firma, já nevím, Philips, a bude no. chtít natočit rozhovor, a já ho s ním natočím za peníze, no. tak v tu chvíli je to reklamní rozhovor. A já vám říkám, že nevím, jestli toto, dívil bych se tomu, a kdybyste mi řekl, abych se na to zeptal, tak bych, ale nemyslím si, že by za toto video někdo něco platil. Nevím. A proto se ptám, pokud zjistíte, že tohle je placené video, tak no, z to, stáhnete. To, skoro to vylučuju, ale ať to je jakkoliv, tak kdyby to tak náhodou bylo, tak stahovat nebudu nic a popol si bych kolega, aby tam napsali, že tam není. A vy jste v, ve svém videu Pravda o XTV, tak jste řekl, že by se lidé z vaší produční společnosti přihlásili do každého výběrového řízení, na které jim budou stačit kapacity. Mm -hmm. Kdyby přihlásili by se do výběrového řízení taky pořadu Newsroom, který by třeba chtěl nějaké záběry, přihlásili byste se? Teď tomu rozumím úplně, že jsem řekl, že... Byste se přihlásili do každého výběrového řízení, na které bude stačit uh, kapacity vašemu produkčnímu týmu. Mm -hmm. Tak se ptám, jestli opravdu do každého výběrového řízení. Ne, jestli ne, tam jde každého, jenom... Nevím. no řekl nevím. jste to, videu. Tak jestli mě chcete brát za slovo, že jsem řekl do každého, tak to je jako, když řeknete, já už nikomu nevěřím. Dobře. Když řeknete určitě, A je spousta vědí, věříte, nevím, jestli do každého, hmm. Ale můžu si pustit kterékoliv vaše video, kterýkoliv váš stream, brát vás za tato slova, který vezmete, a umlátit vámi o hlavu. A to je opravdu jako. Je to skoro nefér otázka, ale klidně se ptejte. No, proto se ptám, abychom to upřesnili, to vaše no. vyjádření. No, mě by zajímalo, Newsroom je to takový vtipný příklad, to se asi nestane, ale dejme tomu, že by přišel Agrofert a chtěl od vaší produkční společnosti natočit nějaké video. No, klidně. Neměl byste s tím problém? Ne. No, co pak? kdy přišel kdokoliv, je to přece, když budu mít řeznictví, budu prodávat řízky nebo sekanou, a tak jsem řezník a prodávám řízky. Vy teďka pracujete v Českém rozhlase? Jste zaměstnanec, nebo jste zaměstnanec nebo externí ne, jsem, pracovník? Jsem Pracuj, externí spolupracovník. Děláte pro Český rozhlas rozhovory. A mě by zajímalo, jestli když jste na Český rozhlas přicházel, jestli vy mi to neřeknete, ale já se stejně zeptám prostě. <laughs> jestli, tam, jestli, jste cítil, že jsou tam mm, nějaké, nějací lidé, kteří třeba s tím nesouhlasí, anebo jestli se řešilo vaše působení v XTV během toho? bylo to úplně nebylo to téma. Uh, Kolik hodin? Já to, já nerozumím té otázce, já jsem asi unavený. Můžete mi položit nějak? Otázka je, jestli když jste přišel do Českého rozhlasu, rozhlasu, bavili jste se o tom, že budete s Českým rozhlasem pracovat, mm -hmm. jestli padla na stůl otázka vašeho projektu XTV. Jo, už tomu rozumím, promiňte, už tomu rozumím. Mě oslovil Český rozhlas někdy v lednu letošního roku, možná v začátkem února a uh, dali mi tuto nabídku, já jsem jim na to řekl, že e, bohužel se některých věcí nechci vzdát. A byť jsem v tu chvíli mohl uvažovat tak, že moderování pro český rozhlas je, řekněme, prestižní záležitost. A myslím, že v té chvíli už e, e, XTV stála na svých nohou natolik, že už by se obešla třeba i bez mě. Tak já jsem jim řekl, že jediná moje podmínka, která je, že zůstanou zachované moje aktivity, neboli můj kanál na YouTube, který mě začal bavit, protože je to hračka, a XTV. My jsme o tom vyjednávali, já jsem to panu řediteli řekl několikrát a předpokládám, že vám musí být jasné, i přesto, že takhle naivně pokládáte tu otázku, že oni to věděli, že je tady moje nějaké si působení v XTV a třeba na YouTube. Takže, jako, abych vám odpověděl samozřejmě, že to přišlo na stůl, když jste se ptali, jestli to přišlo na stůl. Přišlo to na stůl. A vy jste se dal tuhle podmínku samozřejmě. a české rozhlas ji akceptoval. No je, samozřejmě. To je to, co jsem chtěl vědět. Um, já jsem koukal na to Na poslechovost jednotlivých stanic. A když tak mě opravte, protože on je to docela složitý to zjistit. Ale vy moderujete na Českém rozhlase region, což jsou vlastně všechny regionální stanice po celé republice, pokud se neplatu. Ne? No, dokončete, já vás pak opravím. A předtím jste moderoval na frekvenci 1? Ano. A Frekvence 1 má vyšší poslechovost, jak ty jednotlivé stanice um, regionální českého rozhlasu. A mě by zajímalo, vlastně, proč jste přešel uh, na médium, které má nižší poslechovost. Já to nevím, jestli, já, se, já jsem se tímto nikdy moc nezabýval ani na Frekvenci 1. Mě dělalo velkou radost, když uh, jsme v dřevních dobách ještě v tom dopoledním týmu s Jitkou Asterovou, s Petrem Novotným a s Lucí Výbornou, měli nejsledovanější dopoledne nebo nejsledovanější pořady v českém éteru a bylo to asi dva roky. Tak to jediné, co nám říkali, z toho na každé poradě jsme měli radost. A potom už jsem to nikdy, pro mě to nebylo nikdy až tak důležité. Nabídka od českého rozhlasu přišla v té formě. Hodina popolední se s zajímavým hostem. A já jsem na frekvenci 1 v té době vysílal večer, od 22. hodiny do půlnoci, živou noc, teď mě neberte za slovo, myslím, že to tak bylo. A mě už hodně obtěžovalo jezdit každý večer do práce a přijít domů o půl jedné v noci. Hmm. A jinou nabídku jsem od frekvence 1 nedostal, byť jsme. Mluvili o jakém si chvíli, o jakémsi dopoledním nebo ranním vysílání, a to, to bylo na mě příliš brzo na vstávání. Tomu, tomu rozumím. Vy jste dělal ten uh, prokletý rozhovor s Andrejem Babišem. Tam teda uh, Ford Record řeknu, nebo jsem to psal na Facebook, že ten rozhovor mě přišel v pořádku v rámci zadání toho tématu. Byl to lifestyleový rozhovor, takže tam jako tomu naprosto rozumím, ale mě by zajímalo, uh, vy máte vliv na dramaturgii toho pořadu? Můžete si v Českém rozlase vybírat, jaké hosty budete mít? Nebo můžete do toho zasahovat nějakým způsobem? No tak tam je to mnohem složitější, to nepochybně víte. Uh, dramaturg je to pořadu Xaver a host, který se vysílá každý den na všech regionálních vysílačích Českého rozhlasu od 13. hodiny a čtvrté minuty je dílem jakéhosi týmu. Je tam dramaturg, je tam šéf vysílání, je tam v konečném důsledku i šéf těch regionálních stanic. Takže to dohromady asi pět lidí. Každý z nás přinese návrhy a některé lidi vybereme, některé zamítneme a některé odkládáme a acta. Tak je to takový hromadný proces. Myslím, že to tak chodí ve všech médiích veřejné služby a je to tak v pořádku, mm -hmm. protože je tam jeden velký rozdíl. Veřejnoprávní média platíte vy, já a všichni občané, co médium, které si vytvoříte vy tady u vás v pracovně nebo ve studiu, nebo si uděláte internetovou televizi, a nepožadujete od nikoho žádné dotace. tak si Pouze napr. od mých patronů. O čo? Pouze od mých Patreonů. Pardon? Pouze od mých Patreonů. Lidí na Patreonu, kteří přispívají na moji tvorbu. Jo, takhle, jo, to je ten server patreon. Jo, jo, je, promiňte, <laughs> promiňte. Máte pravdu. Tak si musíte na ten provoz nějak vydělat. Takže je to je to zkrátka o tom, že tam platí trošku jiná pravidla, samozřejmě. Mně jde o to, mně um, ten rozhovor v rámci toho lifestylu tak přišel úplně v pořádku, ale. Já třeba osobně bych Andreje Babiše nezval na lifestyleový rozhovor. Co? Vy, kdyby to bylo čistě na vás, vy by byste se ho pozval na lifestyleový rozhovor. Vy jste řekl jedno slovo, teď, teď ho nemůžu. Jo, už vím. Prokletý. Vy jste řekl prokletý rozhovor. Ano. <laughs> prokletý, jo. Čím je prokletý? No, myslím Má si, si, že na těma, přes těma 100 tisíc zhlédnutí, to je docela dobrý. Tak minimálně těma negativníma reakcemi, které zbudil. Jsme, jsme, u, uh, jsme u druhé fáze celého příběhu, první fáze je daleko předtím. Uh, já už jsem to říkal všude možně. My do toho pořadu zeme všechny lidi, kteří jsou něčím zajímaví. Ať to je bývalá mistrině světa v krasobruslení, ať je to zpěvák pop music, herec z divadla, politik, vědec, lékař třeba. K příkladu. A mě tento mix velmi vyhovuje, uh -huh. protože způsobuje to, že se na každé vysílání těším. A myslím si, že lidi, kteří se pohybují jakkoliv významně ve veřejném prostoru, což je nadevší pochybnost i Andrej Babiš, uh, jsou dobrou potravou pro moderátora takového pořadu. Protože uh, lidé by měli. Nebo mají právo, nebo mohl by je zajímat, řeknu, co ten člověk dělá, když nepracuje, a tak. A myslím, že v tom rozhovoru konkrétně, jestli si dobře vzpomínám, premiér bych řekl několik velmi zajímavých věcí. které já jsem nevěděl, já už jsem očapím, hnízdě mezi ním věděl úplně všechno a přišlo mě naprosto z cestné se ptát znovu. A, ale to, že se radí s vesmírem, je překvapilo. A. Protože jsem si říkal, to je člověk, který rozhoduje o tom, jaký budu platit daně, a jestli bude v této zemi bezpečno a on se radí s vesmírem. A neměl to... jste během toho rozhovoru, mně přišlo, to no, tak jako nebo vyvraťte, ale ten Andrej Babiš, on často chtěl sklouzavat k těm politickým tématům. Mm -hmm. Měl jste velký problém s tím ho nějak jako držet na té koleji toho lifestyle? Tak s takovým člověkem máte vždycky problém protože to jsou lidi nadrilovaní politikou. A vzhledem k tomu, že my ten příběh začínáme od prostředku, ještě pár dnů předtím v tom samém pořadu byl Alexandr Vondra například. Ještě pár dnů předtím tam byl Petr Gazdík ze starostů. Tak vždycky je to tak, že ti lidé žijí politikou. Žijí politikou tak, jak nikdo jiný. A vlastně se to vždycky k tomu stáčí. Moje zadání a moje pokyny od vedení naší stanice bylo, že to má být nepolitické. Takže problémy. Já jsem to necítil jako problém, já jsem se snažil plnit zadání Bloodcastra. A říkal jsem si, kdykoliv se k tomu stáčil, tak jsem se snažil decentně, já jsem se s ním chtěl dohadovat. Já nejsem ten štěkající moderátor. Tak jsem se snažil to dostat znovu do té, vy říkáte, Já nevím, jestli to je úplně lifestyle, ale mm, do té polohy. A to si myslím, že se dařilo. Podle mě ten rozhovor je naprosto v pořádku, naprosto v souladu s tím, co ode mě požaduje český rozhlas. O tom jsem přesvědčen, přesvědčena, zatím mě to nikdo nevyvrátil. Mm -hmm. Překvapila mě ta reakce. Mm, té skupiny lidí a té skupiny novinářů, což e, byla možná i ne že chyba, ale možná jsme na to měli mnohem víc upozorňovat a lépe promovat rozhovor s Alexandrem Vondrou, protože ten nikoho nenaštval. A e, teď jsem tam měl e, před, předevčírem pana Fialu, což je předseda občanské demokratické strany, jak dobře víte. A tam jsem trošku problém měl, Uh, protože já se většinou těch hostů ptám, ono je tak co ještě dneska stíháte a co stíháte za týden. No. Tak dneska máme tiskovku, říkal, protože představujeme nový program ODSK tak, tak, jsem, tak jsem, se mě rozsvítily všechny kontrolky a říkal, tak rychle od toho pryč, protože hmm. od toho tady nejsem. A musím říct, že byl mm, pan Fiala v tomto velmi vstřícný, protože pochopil, že, že tam to nechci vést. On, ten Andrej Babiš mi přišel vstřícný. Já jsem ho to tým. požádal předtím. Ho... Stejně jako Aleksandra Vondru, stejně jako Petra Gazdíka a ostatní politiky, já teď nevím, teď čerstvě toho Fialu, tak máte těch pár minut před vysíláním. Živím tak jako tady u vás, přijde ten host o čtvrt hodiny dřív a řeknete mu, já bych se s váma nechtěl bavit o politice, tento pořad není o politice, o toho jsou tady. V této organizaci kovanější kolegové? Uh, asi většina diváků ví, že česká televize v pořadu Newsroom tak uh, s mamou dělala rozhovor. A když tak se lidi pustíte, nebudeme ho tady do detailu rozbírat, protože mě by zajímala jenom jedna věc k Savere. Uh, vy jste na ní byl hodně vošklivý, na tu moderátorku v tom rozhovoru. Až mi to taky mrzelo. Zasloužila že... si to takhle, jako moc. Já chápu, že jako. Podívejte. Ptejte se lidi, kteří se mnou přišli do nějakého osobního styku během let, třeba lidí z médií. A hodně lidí mi psalo, že mě takového neznají. Já jsem dlouhou dobu snášel tu nekorektní, ten nekorektní přístup toho pořadu. To vám zopakuju kdykoliv a v jakékoliv podobě. A když uh, o mě začali vykřikovat, že Zemanův novinář, nebo Babiš, a tak, což není pravda, dokonce v nějakém pořadu bylo mm, přítel Miloše Zeman takový, takový ty blbosti. A kdyby byl přítel Miloše Zemář, tak by přišel do XTV aspoň. No. no. ale to je, Ale to chci říct, že. Jste jeden z já moderátorů, to... se kterým Miloš Zeman dělá rozhovory. A je to chyba? Um, záleží na úhlu pohledu. Myslím si, že pro společnost to chyba je, protože se tím může Miloš Zeman vyhýbat některým kritickým rozhovorům. Tak to je, samozřejmě potom věc Miloše Zeman, to já vůbec nechci hodnotit, ale dělá rozhovor, tak já jsem dělal na frekvenci jedna. Takže já jsem s ním poslední rozhovor dělal více než před rokem, myslím. A to teď taky vařím z vody, nevím. A od té doby jsem ho neviděl, nejsme v žádném kontaktu a žádal jsem přes mluvčího, aby přišel do XTV. Takže to je, to je tak. No, zpět. A ty věci šly z, ze strany Newsroomu tak daleko, že mě to hodně štvalo dlouhou dobu, ale mlčel jsem říkal jsem si, že asi musím taky snést něco. Některé, a to myslím, s chorou okolností nebyla news, nebyl nebyla newsroom, ale byl to jiný pořad, když Miloš Zeman, když končil na Českém rozlase tenkrát, po pasy pasy starých On si vybral, je to tak, ta storka je taková, že on v Českém se po pasi Rajusko, jako přestal dát rozhovory a šel na Frekvenci jedna dělat s váma? Ne, byla tak, tam návaznost? Nevím, jestli to byla návaznost, ale bylo to tak, že on si asi nemohl vybrat Frekvenci 1, že by si ukázal, a protože Frekvenci jedna má a vždycky měla svoje nějaké vedení, v té době měla své francouzské majitele a tak a měla nějaký moderátory, kteří o tom Nerozhodují o takovémto kroku, jestli se bude dělat pravidelný rozhovor s prezidentem nebo ne. To na další pochybnost tomu rozumíte. A já mám pocit, že to ukončil český rozhlas tenkrát, protože, Miloš Zeman, mám pocit, jo. ale teď to říkám velmi matně. Prosím, a neberte mě za slovo a to vy umíte. Já myslím, mám že pocit, že to řek... bylo tak. Mám pocit, že oni řekli, že to nebudou dělat živě a on řekl, že chce živý jo. rozhovor, ale to si. To už jako vařím z vody, to nevím. Takhle nějak to bylo. My, bylo. Přinejmenším podobně. 4. ledna, ale už nevím kterého roku, to bylo, že jsme vysílali první prezidentský presklub. Tam přišel štáb České televize a vzhledem k tomu, že to bylo poté, co použil prezident republiky ty expresivní výrazy na českém rozhlase, tak moderátorka nebo Redaktorka nebo možná redaktor, nevím, české televize, to byl záběr, jak stojím já s Milošem Zemanem a měli vtipný komentář, že na Pražském hradě uh, skončila vulgarita a začala obezita. Miloš Zeman přesunul své hovory z lán z veřejnoprávního rozhlasu na soukromou frekvenci jedna. Co to znamená? Žádná vulgarita, už jen obezita. Dobrý den, přeji. Ještě lidé Dobrý den, rád Dobrý den Tak jak bych to řekl? Řekl bych to 27 kg dole. Vážně? Před, před vení, <laughs> No tak to je fantasticky. Musím vám říct, že mi to jako zamrzelo. Protože. Uh, já jsem zvyklý celý život, že mě někdo Předhazuje tlustěchu a tak. to S tím se dá žít, jo. Každý jsme nějaký. A myslím, že ani ti redaktoři nejsou dokonalí. A já jim to ani nemám za zlé. A ve mně tyto věci nashromážděné se nějakou dobu hm, zrály možná. V okamžiku, kdy mi zavolali z s, s toho pořadu 8, že bych chtěli vyjádření, tak. Jsem jim řekl, že klidně, ale že jim tedy dám vyjádření k tomu, jak to cítím. Mm -hmm. Na Češ přijela paní redaktorka, ale ještě jsme scházeli tam do toho studia, kde už mě přeměny kamery, tak mě řekla, že jde točit moje vyjádření k selhání. Jak selhání. V čem jsem selhal, prosím vás? Oni už to měli předem, jako oni se neptali žádné, třeba rady české televize, jestli jsem porušil pravidla vysílání nebo kodex nebo něco. Oni už to měli jako selhání. Hmm. A argumentovala mě v tu chvíli ještě tím serverem hlídací PS, který já jsem znal velmi jenom povědomě, já toto to nečtu. Protože k tomu mám řadu osobních důvodů a pro mě to není nic relevantního. K serveru měl jste Nechte mě říct tu větu. ano A neustále se zaštiťovala ústavem nezávislé žurnalistiky. A mě to v tu chvíli naštvalo, takže jsem byl možná ostrý, tak jak nikdy nebývám. A myslím, že v této poloze, než to bylo na tom YouTube, mě zná hodně málo lidí, protože se mi to nestává. A to mě opravdu naštvalo. A aby vám to nezablokoval YouTube, tak budu říkat naštvalo. Tak mi říká, můžete i z slova tady. Ale uh, já jsem dokonce té paní redaktorce říkal, tak to nějak, jestli jste viděl to video, tak se zkuste nějak obhájit, zkuste mě argumentovat, pořekněte mi jako něco proti, nebo mi řekněte, ať mlčím hmm. už, nebo něco. A to byla dívka, která se promlčela tím rozhovorem. Možná jsem mohl být daleko mírnější, byla možná chyba, nevím, ale v zásadě bych řekl tím klidným projevem totéž, co jsem řekl. Mhm. Takže asi tak. Já ještě se vás chci zeptat na jedno téma, a to je to, že vy um, chcete kandidovat do Rady České televize, je to tak? Ano. A. No, te teďka víte, sledujete tu situaci, pokud se neplatu, tak zítra, tak by měla poslancká sněmovna schvalovat výroční zprávy. Vím o tom. Tušíte, jak to dopadne? Netuší, no tak. Jak to... no, myslím, že to netuší nikdo. Já si myslím, že to schválí a. Nebojíte se toho, že to neschválí a dojde k odvolání současné rady? Jako jestli se toho nebojím? No. Počkejte, ty se vás úplně. <laughs> Já bych se toho měl bát? Já se tam bojím třeba počkejte, položte mi to, já jsem pomalej. Aha. Položte mi to a ještě Nebojíte se toho scénáře, že zítra vláda neschválí výroční zprávy České televize, čímž pádem dojde k odvolání generálního ředitele a Rady České televize? No, nebudete se slobit, když vás opravím, nedotkne se vás to. Zkusím to zvládnout. Vláda to nebude. Bude to poslanecká sněmovna, aby hmm. bylo jasno. To je velký rozdíl. S tímto to vláda v této fázi nemá vůbec co dělat. Takže uh, vláda nebude zítra rozhodovat o ničem takovém. Poslanecká sněmovna. Poslanecká zítra sněmovna, ano. Já vás posl, jo. poslouchám dě dě děkuji. pozorně a když něčemu nerozumím, tak se raději zeptám, Super. i když jsem zavolal. Promiňte. Děkuji za opravdu. Vy jste se ptal, jestli se toho bojím. Tak já se bojím toho, že hm, jednoho dne přijdu lékaři oni mě řeknou, máte zhoubný nádor, anebo někdo z mých blízkých. To je jediné, čeho se bojím. Ale že bych se bál toho, tak to určitě ne. Já bych byl rád, kdyby ta zpráva byla schválená a kdyby česká televize fungovala bez problémů, tak, jak má. Protože já jsem rád, že žiju v zemi, kde jsou média veřejné služby. Já jsem rád, že žiju v zemi, kde se platí koncesionářské poplatky, spolehám na tu ČT24 a teď nechci malovat čerta na zeď, kdyby nedej bože se něco dělo. Protože ono to není tak daleko. Všude po světě. A mám pocit, že se schyluje k nějakému konfliktu. A myslím si, že jestli bych se spoléhal na, něk na, na někoho, že když poteče do bod a bude se něco dít, tak je to ČT24. Určitě to nebude ani Standa Show, ani XTV, ani můj YouTube kanál Xaver Live. Takže v tomto punktu, jako občan, bych byl rád, kdyby tu uh, zprávu schválili, ale byl bych taky rád, kdyby někdo otevřel korektní debatu o tom, jak to v české televizi je. To bych byl taky rád. Mm -hmm. Mám tady takové dvě otázky, kterými kterým bych si rád jako zarámoval váš vztah k České televizi. Mm -hmm. Ta první je: jestli byste byl pro sloučení Českého rozhlasu a České televize, tak jak to udělali na Slovensku? Ne. ne. Je, to, je to absolutní nesmysl. A proč? No tak myslím, že ten slovenský model už přesvědčil o tom, že všechny, že to není dobré. A poptejte se slovenských novinářů a nebo Slováků. Ta, je to jakési umělé slučování ničeho, co podle mě sloučit nejde. A už proto, že tam vidím velké markantní, naprosto šílené rozdíly. Například tom, jak hospodaří Český rozhlas, jak hospodaří Česká televize, Například tom, že český rozhlas má jasné svoje místo a možná to platí něco podobného, jak jsem říkal od ČT24. Je to na dlouhou debatu, já bych si to nepřál, aby to bylo sloučeno. A myslím si, že to není dobrý nápad. Mm -hmm. No a druhá věc, hodně se o tom teďka mluví, jestli byste byl pro to, aby koncesionářské poplatky Byly placené ze státního rozpočtu, čímž by to nebyly koncesárské poplatky. Ale aby financování české televize nebylo v rámci poplatků, ale v rámci rozpočtu. Podívejte, já jsem. Já jsem úplně normální moderátor. Možná tak trošku se cítím být. Já nejsem žádný odborník na, na teorii médií a na tyto věci. A berte to, že se ptáte občana, který že normální Občana, život takový... který vy... chce kandidovat do Rady české televize. No, jasně, ale v této chvíli, možná chce, ale v této chvíli žije normální život. A já se nedomnívám, že by bylo dobré, nebo domnívám se, že by bylo špatné rušit koncesionářské poplatky, aby, byl, aby byla česká televize placena, řekněme, mandatorním výdajem ze státního rozpočtu. Nepovažuji to za dobré, je to ten polský model, pokud... Dobře vím, a na mnoha místech na světě. Mně se víc líbí ten model, jaký máme my. A mám pocit, že kdyby nebyly takové pochybnosti o tom, jak to chodí uvnitř české televize, a ta televize byla blíž lidem, takže by si ty koncesionářské poplatky platili rádi. To platí i u českého rozhlasu. A já si myslím, že by to tak bylo v pořádku. Tak jestli vám to stačí takhle, z toho není nějaká přednáška. Já si myslím, hmm. že já bych nechtěl státní televizi. A když? Když už by se splašili koně a byla tady nějaká do budoucna státní televize, tak si myslím, že by měla vypadat úplně jinak. Ale já jsem vděčný za ten stav, jaký je. A myslím si, že by uh, měl být udržen. Ale jsem na to malý pán. Rozumím. No, co říkáte na to, že bychom se podívali na to, co píšou lidé a jaké otázky mají lidi? Myslíte si, že by měl skončit Marek Volner, Nora Friedrichová a jejich pořady? Jaký má pan veselý názor na DVTV? Mrzelo by mě, pane Stando, kdybych vás zklamal. Budou dělat všechno pro to, aby zničili a ziskreditovali profesně mě a pokud možno XTV, za předpokladu, že já budu trvat na své kandidatuře do Rady České televize. Pokud nějaký člověk věří lži, tak to je přece špatně. Jeho problém. Ne? Už spousta lidí ví, jaká je pravda. Jsou situace, kdy hmm, je skutečně i ta obezita velmi na obtíž. Až na výjimky jste se ptal velmi korektně. <laughs>